Je pondělí 11. října a les plný. Praská ve švech různýma houbovýma druhama. Teď nastala doba, kdy se houby nehledají, ale sbírají. Během chviličky se nám podařilo najít kvantarisců smrkových. Hřiby si budeme vybírat, to nemá smysl brát všecko. Ale už tady něco větří. Odburováček a byl tady koukou takovýhle krásný, podívej. Pěkný, pěkný. To už nás tady ohlásila. Dneska se zkusíme vyhnout hřibům smrkovým. Budem brát jenom ty nejhezčí. A podíváme se po zajímavějších houbových druhách. Teď jsem volal Mladušku, že tady mám krásný křemenáče. Super. A tady vidíte to nadšení, jak to vypadá. Když já dole najdu 4, ona tady další 4. Ty jsou krásný tady, ty takhle jsou velký. No. Tady další. Tohle je místečko, který je poměrně dobrý, no. Křemenáč březový. A teď to vezmu teda ještě ke mně, jo. Takže ty tady máš kolik? Tady jsou 4. Tady jsou další 4. Teď se podíváme tady u mě, ty to vlastně odstartovali, na ty jsem jí volal. Sebral jsem tady pár kozáčků, tamhle je další krásný. Takže tady mám jednoho. Jo, dva tady jsou. Tak tady to bude pěkný. Podívej, no tak tohle je nádherný prostě. V tom listí. To je úplně krásný. Křemenáč březovej. Tady se odložím. Tady jsem ještě viděl. Tady jsou dva. Tady toho si určitě vezmu. Tady toho tady nechám. Teď se otočím pomaličku. Oni tady bývají všude. Tý stráni. Tady je další krásný. Tady je další, ale to vypadá na hřiba. Hned se na ní podívám. No jo. No to je nádhera. Takže my se prostě k těm hřibům a lepším houbám si myslím ani nedostaneme. To je paráda. Mrknem na tohleto. Tady dole. My jsme nešli nahoru, tam dole. To tady nechám rovnou. Takový už sice dobrý, ale má žlutý ze spodu. A to nechci, dneska budu brát už jenom s bílým. Mladý. Ještě někde tady v těch místech, tady je taky už pěkný velikánský. No to už tady nechám. Jinak mraky kozáků tady po straně, ty jsem tam nechal, vzal jsem si tři malý. Ještě se podíváme. Tam. Tady to vypadá, že tady jsou takhle koza, tady jsem teď najednou málem šváb. To tady nechám všechny tyhle ty. Tady dál, tam jich je třeba 10, tamhle je krásný. Pane, se podívám ještě tudy. Tady je krásný kozák. Ale oni jak jsou nadojený. Tak to nemá smysl brát. Tady je další. Taky měkunky. Ty křemenáci, jak jsou tvrdý, tak to je na pohodu. A tohle si vezmu. Vesměs je ideál. No, tady to si necháme asi na jindy. Tady jaký kozák. Nechám ho tu. No, jak říkám, dostali jsme se do fáze, kdy se houby sbírají. Tohle nemá s hledáním nic společného. Paráda. Tady taky hříbek. A to vypadá přesně na ten model, o kterém jsem se bavil. Bílej ze spoda, to je přesně náš pekáčový typ. Takže do něj jdu. Tohle. Tady je taky jeden, ten už je rozpadlej. To už se žrali slimáci, tady je ten, o kterém jsem mluvil předtím. Ten už je žlutoučkej, toho tady necháme.
kontroluje mladušku. Takže tohle si sem přihodím. Ještě se podívám tady doleva. Tady taky bývaj. Takže zatím nic. Krásný, takhle nějak jsem to tušil, ale že jich tady bude tolik, to jsem netušil. Z jara jsem nacházel tady pod tím, nebo z jara z kraje sezóny. Tak už to máš posekaný. Ano. No, tady to vypadá, že už jsme to úspěšně pobrali. Tak já to jdu taky pozbírat. Takže košík se takhle zaoranžověl krasavcem, ono to je pěkný. Jdu to počistit. Třepenitka svazčitá. No, tohle si třeba beru. Co ty máš? Počkej, já se tam jdu podívat. Tak se mrknu na ladušku. Tady mám taky krásný ohříbka, ještě si to nechám tady a vrátím se pro něj. Hmm. Tyhle tady taky zůstanou, no. Tady. Trojička. Tady. Možná čtveřička. Hele, ale tyhle jsou tvrdý, ty vemem. Tady taky. Jsou krásný. Tohle je taky pěkný. Je. Nádhera. Ne, ten je špatný. Tohle je pěkný. Jo, tohle jsou oni ještě. Tohle je taky krásný. No jo. Tohle on je tvrdý. Fakt jo. Toho vemem. Tady taky ještě. Ty jsou nádherný prostě. Já tu schválně vezmu ještě kousek na tady za tebou svěděla ty dva. Jo, ty jsou špatný. Ty nejsou špatný. Ty. Tady sem se nikomu nechce. To ve stráni poměrně příklý. Sama jim močál. Proto to tady takhle krásně funguje. Ale tady ty tři jako ty jsou opravdu hezký. Podívejte se na to. No. Takže jako jo. To máš valadu už. Tady z toho stromu už asi tak 8 let sbírám opeňku měnlivou. Teď je jí tady tak 3 hrstě. Nechám jí tady. Už je to vyplozený. Bývalo to obalený úplně celý. Tahle ta kláda až dolů. Jdete na něj. Blok skvrdítý. Tady jich bývá hodně, tady u toho potůčku. Možná najdeme ještě nějakýho. Tady ten je krásný. A jo. Další macek. Taky krásný, tohle je snad větší ještě. Ale jak leze. Tohle je i živější. Krásný to obojživelník, poměrně vzácný. Takže jsme rádi, že se tady vyskytují. Potůčku. Možná potkáme další ještě. Tyhle ty mi dělají největší radost. Momentálně dneska. Ryzec smrkový, mezi nimi hříbky,
Ten už tu mám sečtený, bude pokrájet. V místě, kam už se nikomu moc nechce, protože většina hub se dá najít z kraje lesa. Tady už to začíná, ta rozmanitost druhová. Krásný kováře. Tady v cestě. Hříbky. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Tady další houbičky, počkám na hladu už schválně. Moc pěkný. Před chviličkou rysce. Ty tady taky hodně nacházím. Kvůli těm jsme tady. Přecházeli jsme hřiby, aby jsme se dostali do těchto končin. Tady vždycky bývaly hodně. Ryzec smrkový. Kovaříci. No jo. No jo, krásný, krásný. Teď přejdeme k hříbkům. Dobře, tak já si vlastně tak nakonecky položím. Ještě jeden. Jsou další. No jo, to jsou přesně oni. Tady ještě jeden, toho jsem si nevšim. Cestovní. Zase opět cestovní. No. Tady, no. Tenhle jako je hodně sežraný, špatný. Na něm už je nedohub. Co tyhle? Dvojička, krásný. To tenhle ten. Ten je úplně krásný. Tady toho tady taky nechám. S kontrolou tohohle. Ten vypadá tvrdě. Pěkná nožka. No jo. Teď to vyskládám, mladušce zase s tím popere. Co je tady to? Aha. Co nám ukazuje cestička? Uvidíme dál. To je dneska krásný. Už si musím přisvítit, už je tma. Křemenáče, rysce borový, rysce smrkový, hřiby smrkový, kováře, dva košíčky. Pěkný, pěkný, hřib hnědý. Moc pěkný, moc pěkný.